Vážení přátelé, vítám vás u 19. naučení. V tónině e-moll si zahrajeme píseň Wabiho Daňka Frama. Ta píseň má pro nás několik novinek. Předně je to obohacení akordů dalšími tóny. U akordu e-moll to budou tóny na druhé struně v prvním a třetím políčku. V diagramu to vypadá takto. Dále je tam akord A7, kde přidáváme druhou strunu, třetí políčko, maličkem. Stejně tak u akordu A-moll 7 přidáváme maliček. A poslední je akord H7. Opět přidáváme maliček. Je to obdoba toho akordu A7. Je potřeba každý ten akord cvičit samostatně, pomalu. Dlouze to už znáte. Další novinkou jsou speciální akordy e-moll. Je to vlastně jeden akord, který má 4 varianty nebo 4 tvary. Je v páté poloze, čtvrtá struna, páté políčko, pátá struna, sedmé políčko. Čtvrtá struna zůstává a ta pátá struna klesá po půl tónu. Šesté políčko, páté políčko, čtvrté políčko, sedmé, šesté, páté, čtvrté. Toto je ten první tvar, sedmé políčko, šesté políčko, páté a čtvrté. Další novinkou jsou vyhrávky, jsou tam, nebo figury, jsou tam celkem 3. První je na začátku. Zas mě to táhne o kus. Dál už jedeme akordy. Zas, druhá struna, třetí políčko, zas, mě, první prázdná, to, první, druhá, ta, první prázdná, hne, druhá, třetí, o, druhá prázdná, kus, třetí prázdná, dál, už to jede. To je první vyhrávka. Druhá je na začátku té střední části. Klenotník měsíc zavřel. Kle. Druhá struna, páté políčko. Kleno, sedmé. Tník, osmé. První prázdná, první páté. Měsíc a zpátky na druhou strunu, osmé políčko. Za. A teď pozor, vřel bude prázdná, abychom měli čas si připravit ten speciální akord. Klenotník měsíc zavřel krám. Poslední vyhrávka je v závěru z paluby. Z paluby lodi, lodi na fram. Z paluby, to je šestá prázdná lodi, pátá. Druhé jmé, pátá prázdná, nem, šestá třetí, fram. Z paluby lodí jménem fram. Tak to jsou ty tři vyhrávky.
tady vám ukážu tu píseň, abyste si mohli naučit zpívat se základními akordy. To je prostě základ, že ji budete umět dobře zpívat. A ještě jednu novinku, a to je stop. Abychom se dostali na tu figuru, musíme zahrát stop. Stop. Ten stop zahraju palcem a prstem M dohromady. Šestá, druhá struna. Zas mě to táhne o kus. Stop, zas mě to táhne o kus dál. Totež před tou druhou figurou. Tak proč bych ještě vyčkával? Stop, klenotník měsíc zavřel chrám. A tak dále. A totéž potom před tou závěrečnou figurou vždycky se tam dělá ten stop, to znamená dohromady palec a prst M. Tak a teďka si teda zvolna zkusíme celou tu písničku dohromady. Zas mě to táhne o kus dál. Zas nemám doma nikde stát. Desítky důvodů si schání. Už abych na cestu sedal. Velikán křídly zamává. Vítr je příhodný a stál. Slunce mosty pálí, tak proč bych ještě vyčkával? Lenotník měsíc zavřel krám, z výkladu svoje šperky sklízí, obrysy domů v dálce mizí, tak naposled